Dobré ráno, milí diváci. Vítám tu všetkých, ktorí na nás momentálne dívate a ktorí ste si v tomto pracovnom dni, poslednom týždni, našli takto ráno čas na môj rozhovor s mojím pre mňa výnimočným hosťom. Volám sa Lucia Migašová, pracujem momentálne ako realitný makler pre realitné centrum ProHome v Prešove. A mojou úlohou je pomáhať ľuďom kupovať a predávať nehnuteľnosť podľa ich predstav, potrieb, finančných možností, rýchlo, bezpečne a s čo najväčším ziskom. A dnes je mojím hosťom realitný makler, vyhľadávaný realitný makler, najviac videný realitný makler na českom realitnom trhu, investor a lektor Martin Tesárek. Takže vítaj, Martin. Chcem ti poďakovať, že si prijal moje pozvanie, veľmi si to vážim. Vítaj. Dobré ráno, Lucie. Nemáš za co? Ja sa teším na rozhovor a na otázky. Takže ja by som začala v podstate tvojim príbehom. Ja som si ho prečítala a čo ma zaujalo, jedna veta, veľmi trefná. Úspiech přes noc trvá několik let. To malo slovo. A tak som vlastne nazvala aj dnešný rozhovor. Takže ja by som ťa chcela poprosiť, aké boli vlastne tvoje začiatky už priamo v realitnom biznise, keď si do toho hupol, ako sa ti darilo, aký bol prvý obchod, ako dlho trvalo. Začátky, ja už som to niekoľkokrát říkal, tak ja sa budu snažit říct něco novýho, ať je to trošku jiný. Začal jsem v roce 2010, to je pořád stejný. Začal jsem těsně po vysoké škole, neměl jsem žádné zkušenosti, žádné peníze. A vlastně začal jsem dělat makléřinu protože jsem nevěděl, co dělat vlastně po vysoké škole. Já jsem studoval tělesnou výchovu a sportu, věnoval jsem se vrcholové atletice, ale tímhle jsem se neuživil. No a tak jsem si řekl, že se zkusím stát realitním makléřem, protože mě inspiroval můj vlastní táta, který investoval do nemovitostí. A já jsem od té práce očekával to, že si vydělám nějaký peníze, protože, co si budem říkat, bylo mi 21, 22 let a samozřejmě mě motivovaly peníze. Ale zároveň jsem od toho očekával to, že se naučím investovat do nemovitostí, protože knížky jsou fajn, ale ta praxe, to, že můžeš být s lidma, kterým de facto jako makléř pomáháš s prodejem, s koupí nemovitostí, vidíš to, jak to oni dělají, jak to financují, kdy co kupují, co nekoupí, jak to celý vyhodnotí, tak to pro mě byla a stále je obrovská škola, to, jak se jako naučit správně investovat do nemovitostí. Takže to byly začátky nebo důvod, proč jsem začínal a samozřejmě asi jako u každého moje začátky byly hrozně těžký. Půl roku jsem neprodal žádnou nemovitost, dvakrát jsem už byl u ředitele realitní kanceláře, měl jsem slzy v očích s tím, že na to nemám, že neuspěju, že končím. A on mi vždycky říkal, no jo Martine, a co budeš dělat? A jak to přiznáš svýmu okolí, že jsi neuspěl? A to byl pro mě vlastně neskutečný hnací motor, který mě... za což mu děkuju a který mě vlastně donutil k tomu, abych dál pokračoval a prodal svou první nemovitost a později se stal úspěšným v rychlosti. Super, a teraz si mi nadhodil. A kde nastal ten zlom? Kde nastal ten zlom, kedy si sa vlastně z bežného realitního makléra stal úspěšným vyhledávaným realitním maklérom? No, ten zlom právě nikde není. Jako to každý očekává, že řeknu jako jeden okamžik, ale tak to není. Já se ani jako... Ono je to vždycky jako s kým se srovnáváš. Jo, ty se srovnáváš se mnou, tak si myslíš, že já jsem úspěšnej a ty bys chtěla být třeba jako já. Například. Já se zase srovnávám s někým jiným, například můj kamarád Petr Vomastek, velice úspěšný realitní makléř. A podle něj jsem já stále neúspěšný, protože nedělám takový obchody jako on, nedělám takový objem jako on. Takže vždycky je to o tom, jako s kým se srovnáš. Takže já jsem rád, že mě někdo nazývá úspěšným realitním makléřem, těší mě to, ale já sám ve svých očích vidím, že bych mohl být ještě úspěšnější, pokud bych chtěl a věnoval tomu třeba ještě víc času nebo peněz do marketingu. Takže těžko to přisuzovat nějakému konkrétnímu okamžiku a říkat, tak ten den a v tu hodinu se to stalo. Tak to asi nebylo. Počujeme se? Jo, teď se mi to trošku seklo, ale slyším tě. Ani ne. Tak snad to bude dobrý. Dobré, já bych se... Doufám, že ano. Já bych se...
teraz opýtala na tú knihu tvoju. Čtí, pokud byť úspěšnější realitní makléř, já ju tu mám. V podstatě tato kniha se zameriava na 10 chýb realitných maklérov. Jednou z nich, kterou tam spomínáš, je, nevedia sa odlišiť. Realitní makléry sa nevedia odlišiť. Tak se chcem opýtať, čím si bol odlišný ty a ako je to teraz? Či sa niečo zmenilo, alebo... OK. V čem si myslíš, že jsem odlišnej teď? Oproti ostatním realitním makléřům. Co si myslíš, že mě teď odlišuje? V prvom rade, že jsi viděný. Že je o tebe vědět. Že tě vnímáme. A aktivitou? Jasně. No, tenkrát, to se psal rok 2011, tak já jsem si vlastně v roce 2011 založil webovou stránku. A myslím si, že jsem byl jeden z prvních, který měl web. Tenkrát se to jmenovalo makléř-na-doporučení.cz a v ten samý okamžik, to si pamatuju jako doteď, to bylo 1. června 2012, jsem spustil první realitní videokurs v České republice a popsal jsem tam 7 nejčastějších chyb formou vlastně takových krátkých vzdělávacích videí. Doteď možná můžeš vidět spoustu knížek a e-booků na téma 7 nejčastějších chyb při prodeji nemovitosti, tak já myslím, že jsem byl opravdu ten, který to v tom roce 2012 vymyslel a udělal to videoformou. A tohle to mi pomohlo, protože já jsem se to snažil díky tenkrát to ještě nebyla Facebook reklama, jo, v roce 2012, ale tím, že jsem procházel různý blogy, který řešili téma prodej nemovitostí, a já jsem tam vždycky v tom diskuzním vlákně psal, pokud vás zajímá, jaký jsou nejčastější chyby při prodeji nemovitosti, mrkněte na tuhletu stránku. Ta stránka byla landing page, která, aby ses dostala k těm videím, tak si musela zadat mailovou adresu. Takže já vlastně od roku 2012 systematicky začal sbírat mailové adresy na potenciální zákazníky, kterým jsem opravdu poté prodával nemovitost. No a pyšnil jsem se tím přídomkem, že jsem jako autor prvního realitního videokurzu v České republice. Takže to byla asi ta věc, která mi pomohla. A pokud bych jako teda měl mluvit o nějakým zlomu v mé kariéře, tak to bylo to, když jsem si teda udělal ten web a spustil jsem tento videokurs, protože to mi pomohlo a v ten okamžik jsem si uvědomil, že lze získávat zákazníky jinou cestou než studeným voláním. A takhle jsem během prvního roku získal asi první 2 nebo 3 zákazníky, kterým jsem prodal jejich nemovitost. Takže tam mě to začalo víc a víc bavit a od té doby neustále se snažím zlepšovat v online marketingu a získávat víc a víc zákazníků, kteří přijdou z internetu. No a to se právě chcem opýtať. Jsi velmi aktivní na sociálních sítích, na internete, na YouTube. Čo z toho ti přináší nejvíc zákazníků? Alebo čo je z toho nejefektivnější? No, Facebook to není, Instagram to taky není, jak každý očekává. V mém případě je to nejvíc jako můj web, můj vlastní web, mtre.cz, Martin Tesárek Real Estate, kde mám blog, takže obsahový marketing a v posledních 2 až 3 letech YouTube. Z YouTube díky tomu, že tam mám videoprohlídky, které jsou pro spoustu lidí zajímavé, líbí se jim, jak prezentují nemovitosti, tak YouTube mi získává nejvíc zákazníků společně s obsahovým marketingem. Jako fakt to není Facebook a fakt to není Instagram. Ale spoustu makléřů se k tomu upíná, protože je to hrozně, hrozně jednoduchý být na Instagramu, na Facebooku, dávat tam nějaký příspěvky, ale když si uvědomíš ten jako organický dosah a to, že na Facebooku je skoro každý realitní makléř, tak je tam obrovská konkurence. A na tom YouTube taková konkurence není. Takže se mi líbí, že natáčíš videa. Doufám, že to dáš na YouTube. No. Chcela jsem se opýtať, když jsi začala s těmi vibracími, ty jsi začal kedy prvýkrát natáčať video prehliadky k nehnuteľnostiam, lebo týmto si tiež celkom ako známy teda. Ja poznám zo pár tých videí, ktoré sa mi veľmi páči a sú originálne. 2015, asi niekde jaro 2015 a moje první videoprohlídka byla už taková, že jsem tam jako já vystupoval a byl jsem tam vlastně, jel jsem na kolečkových bruslích, takže
byla to taková ta jako v dnešní době už standard, že tam makléř vystupuje, něco říká, provází nemovitost, ale už o 2 roky dřív jsem dělal video prohlídky tou formou, že jsem vzal fotky, sestříhal jsem to, dal jsem do toho nějakou muziku a dal jsem to na ty realitní servery. Už tenkrát mám pocit, že to šlo asi. Takže ale spíš 2015. Jasné. Já registrujem videoprezentaci, videoprehliadku na Korčuliach. Jo, to byla ta první úplně. To mě bavila. A potom ta dvojúloha. Dvojúloha, kdy jsi byl. Jo, a to byla druhá. A od té doby jsem nikdy nic lepšího neudělal, mám pocit. Všichni znají tady tyhle ty dvě. Ne, já jsem udělala ještě další, co jsem si zvalila. Ale prostě tenkrát, nevím, tenkrát to bylo, na tu dobu to bylo zajímavý. Měl jsem k sobě i super kluka Honzu Žurka, který mi to celý jako udělal, sestříhal za dobrý peníze a teď se živí vlastně kamerou a vyprofitoval se a jezdí po zahraničí a natáčí pro velký korporace. Takže tímhle zdravím a děkuju za to, že mi pomohlo vytvořit fakt jako na tu dobu i na dnešní dobu jako super video prohlídky, které i doteď já ukazuju někdy klientům, jo, protože jsou fakt dobrý. A máš nějaký taký zážitok, kuriozitu, která ti tak utkvěla v paměti? Alebo nějakou tu video prezentaci, kterou máš velmi rád, alebo s námi máš na ně dobré vzpomínky? No, a to zase zůstáváme tady u těchto dvou, protože pokud si vzpomínáš, tak u té druhé videoprohlídky jsem byl dvakrát, tak jsem zároveň byl na hřišti, kde jsem kopal s fotbalovým míčem do brány, takže já jako jeden kopnul a druhý to chytnul a pak jsem ten míč hodil ještě do basketbalového koše a to by nikdy nevzniklo, nebo takhle, mě to napadlo a vydali jsme se s Honzou někde koupit míč. Fotbalový míč, basketbalový, nebo nějaký obyčejný míč. Projeli jsme 3 obchody a žádný míč jsme nekoupili. Vrátili jsme se naspátek a šli jsme k tomu hřišti, tam byly ještě nějaký dětský prolízačky a já říkám, natočíme ještě něco u prolízaček. No a u těch prolízaček byla stará igletová taška, která byla takhle jako vypouklá. Říkám, tyjo, Honzo, tam bude určitě balon. Tak jsem fakt do té tašky šáhnul a tam jsme našli ten balon. Takže ve 3 obchodech jsme ho nekoupili a našli jsme ho náhodou u hřiště. No, takže kdybychom ho nenašli, tak nikdy nic takového nevznikne, takže to byla hezká náhoda při natáčení. Můžu se zeptat já tobě? Pardon, můžu se tě taky zeptat? Ty máš nějaký videoprohlídky už? Natáčíš videoprohlídky? Já jsem se ještě do toho štádia nedostala. A chystáš se? Já jsem v podstatě nějakými krátkými videami. Chcela by som veľmi, ale chce to takovou určitou postupnost, trošku se zbavit nějakých těch zábran a ostychu před kamerou. Já vždycky říkám, je to úplně stejný, jako když ukazuješ nemovitost lidem, jenom místo těch lidí, tam je člověk s kamerou, ale jinak je to vlastně hodně podobný, jako prezentuješ nemovitost, čo? Takže neboj se toho a stojí to za to. No a teraz se chcem opýtať, v podstatě ty videa, ty videoprehliadky, jsou to krásně upravené nehnuteľnosti, čiže predpokladám, že tam využívá služby aj home stagingu. Chcem sa opýtať, aký vplyv má pri realitách? No, Jo, slyšel jsem. Homestaging jsem využil popravdě asi 4x v životě. Jako ne za rok, ale 4x za 10 let jsem ho využil. Protože asi mám buď štěstí na hezký nemovitosti, nebo když už natáčím video, tak je to u lepších nemovitostí. Ale homestaging prakticky využívám s dopomocí, ať už Mirky došle tady v Praze, nebo mé přítelkyně v poslední době, tak ho využívám až teďka. Až teď vlastně tento rok, no. Minulý rok jsem homestaging prakticky žádnej nedělal, takže dělám ho až teď, protože je to samozřejmě trošku organizačně náročný. My jsme si nakoupili svůj vlastní nábytek, máme ho tady ve skladu,
takže vždycky vezmeme auto nebo přítelkyně, vezmeme tam něco, chystáme. Je to náročný najednou z toho jako jednoduchého focení nemovitosti, jak bývalo dřív, vzniká velký projekt, kdy ten byt musíš třeba napřed vymalovat, pak ho musíš naaranžovat, pak tam přijede člověk, který mi to nafotí, druhý člověk běhá s kamerou, třetí člověk běhá s dronem a začíná být z toho docela náročný projekt, ale podle mě to za to stojí, protože ty výsledky, kterých se díky tomu dá dosáhnout a ta vyšší prodejní cena nebo ta vyšší rychlost prodeje, za to prostě stojí a já mám za to, že jako moje nejvyšší přidaná hodnota v očích klientů je to, že tu nemovitost prodám za co nejvyšší cenu. Já vždycky lidem říkám, pokud si to chcete prodat sami, tak si to prodejte, ale jestli to chcete prodat za co nejvíc, tak pojďme udělat tohle, tohle, tohle. Já to umím dobře, pomůžu vám s tím. Ale jako pokud vám jde o to jenom si to prodat, nechcete platit provizi, tak tady já vám nepomůžu. Takže věřím, že díky tomu jsme schopni prodat za vyšší peníze nebo to prodat rychleji. Lebo výsledok videoprezentácii a prípadne toho. Takže ty si zásadne za videoprezentáciu. No určite. Som videla aj tvoje videoprezentácie. Nedokážu si představit, že bych prodával v dnešní době jako už nemovitosti bez videoprohlídek, protože to jsou pak ty věci, které od tebe lidi očekávají. Mě třeba kontaktuje jako 20-25 lidí, jim je zájem prodat nemovitost. Našli mě někde na internetu. A ty lidi očekávají ode mě nějaký standard. A standard už je profi fotky, home staging, virtuální prohlídka, video prohlídka, webové stránky, placená reklama. Takže když ty lidi mají takhle vysoké očekávání, tak já ho vlastně musím splnit, v ideálním případě ještě předčít, což už začíná být těžký, ale musím ho splnit, takže pro mě je to standard, protože proto se mě ty lidi vybírají a proto zaplatí provizi, o kterou si já řeknu. Mm-hmm. Ešte sa opýtam, zatiaľ sme sa bavili o tom, že si realitný makler, prejdeme potom k tomu, že si aj investor a lektor, ale na práci realitného maklera, čo ťa naplňa najviac? Čo ti robí najviac, vlastne najväčšiu radosť? Prečo to stále robíš? No okrem samozrejme peňazí. To, že pomôžeš lidem, to, že ty lidi mají radosť, pomôžeš majiteli, ušetříš mu čas, vyděláš mu víc peněz za prodej nemovitosti. Na druhé straně je potěšený kupující, který našel nemovitost, kterou dlouho hledal. A samozřejmě pak je to i ta finanční stránka věci, protože myslím si, že jako je super dělat práci, kterou miluješ, ale když za ní nejseš dobře zaplacená, tak to nemůžeš jako vydržet dlouhou dobu. Tak začneš se pohlížet po něčem jiným, tak začneš přemýšlet, jestli nebudeš dělat něco jiného, co tě třeba méně baví, ale dává ty finanční výsledky. No a v okamžiku, kdy to člověk dokáže skloubit a mít práci, která ho naplňuje, miluje, ve které se dokáže zlepšovat, to je to, co mě na tom baví. Jako jo. Já vím, že můžu být za 3 měsíce ještě lepší makler, že přijdou nějaké novinky, inovace, že to můžu prodat rychleji, že můžu najít jako jinou cestu, jak zobchodovat nemovitost, neveřejně, prostřednictvím databáze klientů a atd. Takže mě baví to zlepšování se, baví mě, že když to srovnám s finančními poradci, kteří si možná vydělají víc peněz, tak tam mě ta práce přijde taková málo kreativní. To jsou pro mě jenom schůzky s lidma a papíry, žádosti, papíry. My máme to krásný hmatatelný, jako ten byt, ten dům, ten pozemek a baví mě, že je to vlastně různorodý, že jednou prodávám malej panelový byt, po druhý prodávám rodinný dům, který má v přízemí bazén, po třetí podávám stavební pozemky, po čtvrtý činžovní domy. A u každou tu věc musím uchopit jen jinak a jinak i zmarketovat, dostat i mezi jiný lidi. A tohle mě na tom baví, že je to kreativní a že přicházíme do kontaktu s lidma, že jim pomáhám a že za to vydělám super peníze. S dobrým pocitem, jakože dělám jako férovou práci, odvedl jsem jako dobrou službu a dostanu za ní dobře zaplaceno. Takže záverom je vlastně vděčný zákazník. A děkujem, přesně tak toto vnímám aj já. A teraz sa vlastne dostávam k tomu, že si lektorom a školíš realitných maklérov. V podstate aj konkurátor. A ty v podstate takisto celý čas pracuješ na budovaní vlastnej a svojej značky. Tak ja ťa poprosím, čo je podľa teba dôležité pri budovaní silnej realitnej značky? Výborná služba.
jako nabízet těm lidem výbornou službu, kterou budou doporučovat. Můžeš být v onlineu jako jakákoliv, můžeš mít prostě hezký reklamy, můžeš mít super Facebook, můžeš dávat 3 příspěvky na Instagram za den, můžeš mít plný YouTube kanál videí, ale pokud je naším jako cílem prodávat nemovitosti, tak daleko lepší než ten online by měla být ta, jako, ta samotná služba, ten samotný zážitek toho zákazníka s tou naší službou. Takže na to spoustu makléřů zapomíná, že se vytvoří jakýsi jako silný podvědomí v onlineu, silnou marketingovou online stopu, ale pak ta služba prostě pokulhává. Komunikace, maily, telefonáty, jo, prostě na prohlídkách, náběry, takže spoustu lidí si myslí, že já jsem jenom takový ten marketingový kluk, který jako jdu vidět a točím videa, školím, ale já si myslím, že mám fakt jako velice kvalitní službu na konci a že ti klienti jsou se mnou spokojeni, protože myslím si, že už se za těch 10 let vyznám, mám spoustu know-how, který fakt jako nevyčteš v knížkách, ale naučil jsem se ho praxí a dokážu těm lidem pomoct a zároveň jsem pořád takový, ty lidi jako říkají, že jsem jako obyčejný kluk, se kterým se dokážu jako dobře popovídat, na nic si nehraju a to si myslím, že je důležitý, být jako autentický a takový ten vždycky, fakt říkám, jako fajn kluk, fajn týpek, fajn holka, se kterou si ty lidi dobře popovídají, i když už nebudou dělat tu obchodní transakci. Jo, spoustu klientů je pak nebo obchodních partnerů. Jo, s mým klientem jsme založili investiční společnost, jo, a hodně z toho vzniká jako biznis i do budoucna. Takže pro mě jako v budování značky je fakt mít jako dobrou službu, dobrý produkt a pak to samozřejmě umět dostat mezi lidi. Mm-hmm. Čiže referencie, spokojný zákazník, posúvať ďalej. Dobre, ja by som potom prešla k tomu investovaniu. Si investor a venuješ sa tomu ako od roku 2014? No, první nemovitost jsem koupil s mou bývalou přítelkyní kdysi a to bylo asi rok 2013. To mi bylo 25 let, jo, asi. 2013, no mám pocit. Takže v roce 2013 jsme poprvé koupili byt, který jsme zrekonstruovali a posléze i hned prodali s nějakým ziskem. Mm-hmm. Čiže to byl vlastně tvůj první obchod, předpokládám, že byl tím pádem úspěšný, že jste koupili, prodali. Zatím všechny něco vydělali, všechny obchody něco vydělali. Jako, já si myslím, že jsem docela dobrý při nějakým jako due diligence a vyhodnocování těch nemovitostí a mám nějakou hranici, pod kterou nejdu, tak abych dokázal eliminovat i nějaký případný rizika. A nikdy se nám nestalo, že bychom jako nevydělali na nemovitosti. Vždycky vyděláme. Někdy je to víc, někdy je to míň. Mm-hmm. Já se dostanem k druhé tvojej knihe Jak si stát milionářem za minimum práce. Vlastně to je kniha o tom, ako investovat do nehnuteľností. Musím povedať, že jsem si ju teraz kúpila v audioverzii. Audioknihu je zaujímavá, odporúčam jednak hodnotným obsahom a jednak tým, ako je natočená, dublery. Děkuju. Dublery, bubník alias Tom Cruise a potom Bohdan Tuma alias Jim Carrey. Jim Carrey. Je dobrá, ale chcem sa opýtať k tomu investovaniu. Mnoho ľudí sa touto myšlienkou buď už začali, alebo plánujú, uvažujú o tom. Ja sama verím, že touto cestou raz pôjdem. Chcem sa opýtať, čo je dôležité, alebo aké kritéria sú pri kúpe takej prvej nehnuteľnosti, na čo si dať pozor, alebo do čoho najskôr ísť, či vieš dať nejakú takú 2-3 rady z tejto knihy. Neumím dát univerzální rady, to ode mě nechtějí. Tahle ta kniha je spíš motivační, to je pro lidi, kteří zatím nejsou rozhodnutí, že budou investovat do nemovitostí. Nástavba té knihy je můj investiční seminář, kde už jsem víc konkrétní, ten seminář trvá 3 hodiny, takže proto nejsem schopen dát jako 2-3 univerzální rady. A dalším krokem je můj investiční kurz, který to je asi nějakých 12 investičních videí a tam už opravdu jako se zákazníky nebo s budoucími zákazníky probíráme jako strategie, postupy, na co si dát pozor a ten kurz trvá víc než 12 hodin. Takže já bez toho, aniž bych věděl, jaký mají lidi očekávání od investování, jaký mají finanční možnosti a hlavně, jaký jsou ochotni podstoupit riziko, to je hrozně důležitý. Jsou prostě lidi, kteří dokáží podstoupit ohromný riziko a dokážou s tím v pohodě spát. To jsem třeba já. Mně nevadí podstupovat riziko. Jsou lidi, kteří mají strach prostě z koupy jednoho bytu, protože se bojí, co když jim nájemník nebude platit.
Jo, takže to jsou jako diametrální rozdíly, proto bez toho, aniž bych věděl, co ten zákazník chce, kolik má peněz, co to očekává, jak dlouho chce nemovitost držet, jaká je jeho strategie, tak já nejsem schopen jako mu vůbec poradit. A ani to jako nechci fakt nabízet univerzální rady. Nevím. Čiže ak někdo chce investovat do nehnuteľnosti a chce to robit dobré, je dobré absolvovat nějaké ty kurzy, školení a priučit se tomu. Ono je to jako ve všem, tak jako ve všem ti pomůže jako nějaký studium a nějaká praxe. Když se rozhodneš, že budeš vařit, tak první dobrý jídlo neuděláš na poprvý, ale uděláš ho na 150. Když absolvuješ kurz u dobrých kuchařů, tak v tom prostě budeš lepší. Když vyrazíš do Itálie a prostě strávíš tam 2 týdny někde v kuchyních, tak přijedeš a budeš dělat určitě lepší pizzu, než kdybys jako to dělala pomocí jako nějakého domácího receptu. Takže je to jako ve všem, všechno je to jako o tréninku a o té praxi, o tom, kolik tomu věnuješ hodin a tím se zlepšuješ, no. Takže za mě určitě vzdělání je na prvním místě v čemkoliv. Pokud se chce člověk v něčem zlepšit, musí studovat, musí se dívat na videa, musí si kupovat kurzy, musí třeba jezdit do světa na semináře, to byl můj případ v minulosti, a z každého si něco vzít a pak to implementovat do té věci, ať už do podnikání, do investování, do života. A věřím, že pak díky tomu dosáhne lepších výsledků. Mm-hmm. Martin, ty působíš jako regionální výkonný riaditeľ spoločnosti Keller Williams, Czech Republic. A v rámci toho vím, že jste robili nábor alebo přijímali jste nových maklérov, že ty vlastně školíš týchto nových maklérov. A s tím možná souvisí i založení tvojej novej spoločnosti Martin Tesaraj Real Estate, kde máš už svůj tým svojich maklérov. A já bych chtěla, aké rady dáváš svým realitním maklérům, aby uspěli? Co je důležité pro to, aby realitní maklér uspěl, aby se nevzal skôr, ako uspěje? Jo, já to upřesním. Martin Tesárek Real Estate tomu předcházelo, to už je společnost, kterou jsem založil asi v roce 2017 a teď jsem vlastně s touhletou společností vstoupil pod značku Keller Williams, takže ačkoliv nejsem všude ještě správně obrandovaný, tak jsem vlastně Martin Tesárek Real Estate by nebo powered by Keller Williams. Do Keller Williams jsem vstoupil proto, že jsem si uvědomoval potenciál zahraniční spolupráce. Byl jsem na jedné velké akci v Portugalsku, kde bylo, pokud se nepletu, asi jako 800 realitních makléřů této značky z celé Evropy i z Ameriky. A ten vzdělávací systém, který v Keller Williams je, tak je neskutečný. Jo? Gary Keller napsal několik knížek, ať už o investování, ať už o realitách nebo o osobní produktivitě. A já říkám, mě prostě vzdělání baví, takže jsem rád, že můžu tyhle ty myšlenky a postupy implementovat mezi naše makléře. No a na otázku, co radí makléřům, no, úplně jako fakt, no je to těžký odpovědět během jako pár vět, ale v zásadě jako dělejte dobrou službu, dělejte dobrý marketing, foťte nemovitosti s profesionálním fotografem, dělejte videoprohlídky, buďte aktivní na sociálních sítích, založte si web, začněte psát o realitách, volejte lidem, všem lidem ve vašem okolí, známým, kamarádům, bývalým spolužákům, řekněte, že jste realitní makléři a zkuste se co nejrychleji dostat jako do podvědomí. A samozřejmě jako neustále se vzdělávejte, protože my jsme, ta společnost je založená na vzdělání, takže my pravidelně makléře školíme, jsou tam vlastně 2 školení za týden, plus teď nám pomáhá ještě regionální ředitel Keller Williams, no bývalý regionální ředitel z Mexika, Andy Martinez, takže máme školení v angličtině, takže v tom našem týmu je důležitý, aby člověk uměl anglicky a pokud umí anglicky, tak má díky Keller Williams neomezené možnosti vzdělávání se. Takže školíme a doufám, že z toho budou dobrý výsledky. Jasné, malo by to priniesť výsledky. Čo sa týka tvojich školení, veľa apeluješ na produktivitu a efektivitu práce. Myslím, že každý uzná, že veľakrát robíme prácu dlho, veľa času tomu venujeme, ale v podstate neefektívne. Kde je chyba? Kde robíme chybu? Ty jsi mi pěkně nahrála. Nejde o to, jak tu práci robíš dlouho, jestli to robíš 5 minut, nebo 10, nebo 2 hodiny, ale je potřeba se vrátit úplně ještě na začátek a říct si, jestli ta práce, kterou děláš, je ta práce, která tě dovede k těm jako správným výsledkům. Mnohdy se totiž lidi zaměřují na to,
jak budou efektivně třeba odpovídat na maily, nebo jak efektivně by natočili video prohlídku, nebo jak efektivně by dělali to a to. Ale možná je daleko efektivnější tu činnost nedělat a na někoho ji delegovat. Nebo ji nedělat vůbec, protože nepřináší žádný výsledky. Takže já rozlišuju jako efektivitu a produktivitu. Efektivita je podle mě to dělat správné věci jako správným způsobem, dělat je rychle, s minimem úsilí, s minimem času, s minimem finančních nákladů, ale produktivita je o tom jako dělat správné věci. Pokud má člověk v životě nějaký cíl, tady na konci je někde cíl, tak pokud seš každý den produktivní, tak znamená, že děláš ty věci, které tě vedou k tomu cíli. Pokud nejseš produktivní, tak děláš věci, administrativu, prostě a věci, které tě nevedou k tomu cíli. Takže to je podle mě to jako uvědomit si, jestli fakt jako vykonávám správné věci, správným až pak správným způsobem. A pokud ne, tak se rozhodnout, že tyhle ty věci dělat nebudu, nebo je na někoho delegu, protože někdo jiný udělá levněji, rychleji, kvalitněji, za méně času. Rozumím. Dobre, ja by som sa dostala ešte k tomu, k tej práci realitného makléra, takisto sa snažím si vytvoriť nejaký tím realitných maklérov a nejakých nováčikov tam už mám. A v podstate by som, chcem sa opýtať, či má niekto nejaké otázky ešte. Nevyzvali sme divákov k otázkam. V podstate, ak máte niekto otázky na Martina Tesárka, tak kľudne ich píšte do komentárov, ja ich potom prečítam. Ja som chcela ešte opýtať tým, v podstate som už tú otázku nadhodila, ale ešte začínajúcim maklérom, či vieš dať nejakú takú motiváciu, čo by ich neodradilo? Vieme dobre, že začíname všetci od nejakých studených telefonátov, ktoré nie sú veľmi príjemné, treba sa ich naučiť, treba si tým prejsť, lebo to sú začiatky. Ako sa vlastne nevzdať a ísť ďalej? Lebo ani ty si nebol úplne úspešný od začiatku, ale si proste mal dôvody, prečo to nevzdať a prečo ísť ďalej. To je dobrý, no. Jak se nevzdát, no. Tak buď jako někdo má tak obrovskou vnitřní motivaci, a Ivo Toman říká jako vnitřní šipku, že máš nějaký drive, který tě jako žene dopředu a ty víš, že to musíš udělat a že chceš, nevíš vlastně proč, ale víš, že prostě to musíš jako dokázat, že musíš uspět, tak jsem to měl hodně jako já, jak když se rozhodnu, tak jako chci uspět a prostě jako neskončím dřív, než jako neuspěju. A někdo to takhle jako nemá, mě tohle to třeba naučil jako sport, atletika, individuální sport, a někdo takhle nemá a je potřeba, aby k sobě měl nějakýho jako trenéra, kouče, kolegu, manažera, někoho prostě, kdo když se mu nebude dařit, kdo ho podpoří, kdo mu byť jenom jednou větou něco řekne, nebo kdo mu ukáže, jak ty věci dělat jinak. Je totiž hrozně těžký, jako já si nedokážu představit, že bych začal v realitách, nebo začal jako v realitách, po tom, co už vím, takže bych začal sám na sebe. Že bych si udělal živnostenský list a začal a udělal bych si kancelář Martin Tesárek Real Estate, vůbec bych o té práci nic nevěděl a začal bych sám na sebe s motivací, že nebudu někomu odvádět 10, 20, 50% a prostě budu mít z provize co nejvíc peněz. Je to sice fajn, ale nikdy nedosáhneš takových výsledků, jako když jsi v nějakým týmu. A i když na začátku odvádíš 50% nebo 70%, tak ty lidi, prostě ten tým tě to naučí. Ty seš součástí toho, vidíš, jak to dělají kolegové, seš v tom prostředí, jako inspiruje tě to. Když se tě nedaří, tak tě prostě kolega podpoří nějak školením, motivačně, něco ti řekne, možná i finančně a pomůže ti k tomu, aby se jako rostla. Ono je to, já fakt to hrozně přirovnám ke sportu, já bych taky nebyl nikdy tak dobrý atlet tenkrát, kdybych neměl k sobě trenéra, který prostě byl český rekordman, který mě ty věci naučil a řekl, jak to mám dělat, co mám dělat a taky mi řekl, co nemám dělat. Ono totiž možná mnohdy je důležitější vědět, co nemáš dělat, čemu se máš vyhnout, protože ty věci jdou proti tomu cíli, jsou neefektivní, nedovedou tě k těm obchodům. Takže pro začínající makléře nebýt solitéři od začátku, ale být součástí nějaké značky nebo i malé kanceláře, to je úplně jedno. A mít k sobě někoho, kdo je prostě to naučí, kdo je podpoří. Ano, ten člověk z vás bude mít nějaký peníze, ale jsou to peníze za to, že vás naučí do budoucna vydělávat větší peníze. Takže tolik asi pro nový makléře. Jako, že to vidím tu tendenci jako osamostatňovat se jako po půl roce v realitách, po roce jsem sám na sebe, ale
prostě to vzdělání a to prostředí těch úspěšných makléřů v kanceláři je daleko víc, než to, že ten makléř má o 5% z provize víc. Odpověděl jsem na to, já se vždycky jako zapovídám a nevím, jestli to bylo úplně na tu otázku. Dá doplnok, ale tak povedať, že som rada, že vlastne v spoločnosti funguje a že to takýmto spôsobom robíme, že svojich začínajúcich makléřov školíme. Takže je naozaj dôležité to, pod kým sme, kto nás podporuje, kto nás učí. A sebou a sebou niekto je úspešný, tak pochopiteľne k nemu vzhľadám aj sa snažím von, to, čo sme už aj spomínali. Takže už len nejaké slova na záver, akože poďte do toho, vydržte, úspech príde, niečo od teba motivačné. Máš niečo také? Nemám. Nechci říct, že nejsem motivátor, ale já nevím, jako, když mi položíš co motivačního na konci, já bych rád všem řekl, že pojďte do toho, uspějete, budete úspěšní, budete vydělávat stovky tisíc, jo, budete super makléři, ale tak to prostě není. Já jsem v realitách 10 let a já už viděl tolik lidí, kteří v tom oboru neuspěli, protože nedělají to, co mají dělat, nebo nechtěli, nebo neměli motivaci, takže a vlastně já jsem i rád, protože kdyby uspěl každý, tak by nás bylo, ne 10 tisíc, nebo kolik nás je, ale bylo by nás 100 tisíc, nebo milion a měli bychom větší. Takže já jsem vlastně rád, že spoustu neuspěje. Kdyby každý byl úspěšný, tak by pak ani nikdo nechodil na školení, takže bych byl proti sobě, takže víš, jako není to pro každýho, jako co si budeme namlouvat, jako tohle je těžká práce, tohle je obchodničina, tohle je jednání s lidma, jako to povědomí o naší práci je prostě špatný, asi i na Slovensku, když se řekne realitní makléř, tak lidi mají hrozný předsudky, tak slibovat někomu, že pojďte do realit, budete úspěšní a vyděláte miliony korun, je prostě scestný, jako ne každý na to má, ne každý. A o to víc by to mělo motivovat ty lidi, kteří jako fakt chtějí, tak ty, co chtějí, budou úspěšní, budou vydělávat super peníze, a ty, co nechtějí, nedělají to, co mají dělat, tak budou vydělávat prostě malý peníze. A to je fajn, že je tam tenhle ten rozdíl. Prostě chceš, vyděláváš hodně, nechceš, nevyděláš nic. Určitě. Ta zdravá konkurencia v každém jiném biznise je dobrá a já to mám těž tak nastavené, že motivujem samu seba. Že ja musím byť zmotivovaná, ja musím vedieť, čo chcem a jednoducho v tom prípade nie je možno, aby som sa vzdala. Idem si za tým cieľom, idem si za tým úspechom, kým to nedosiahnem. Takže keď tak to má byť. Asi uspeje, no a pokiaľ to takto nemá od začiatku, tak je tam to riziko, že naozaj ho niečo položí, lebo realitný biznis má prinášať svoje úspechy a neúspechy. A je jedno, ako dlho to robíš. Proste je to tak. To je pravda a jsem za to rád, že to říkáš, protože to je právě ta vnitřní motivace. Pokud ty chceš a pokud ty chceš uspět, tak nepotřebuješ žádnou motivaci od Martina Tesárka, ale prostě jako ty chceš a sama si najdeš tu cestu a najdeš si to vzdělání a najdeš si ten tým, který tě dovede k tomu a s dopomocí samozřejmě jako něčeho, ale prostě je důležitý jako chtít, když nikdo nechce a není přesvědčený, že bude úspěšný. Já vždycky lidem říkám jako chcete být úspěšní jako, a na to potřebu slyšet, jo, chci být, nebo jako budu. A ne takový, no, rád bych byl, ale když já nevím, nebo jako asi jo, ale prostě ten člověk musí jako jednoznačně říct, jo, chci být úspěšný, no, budu úspěšný, být o tom přesvědčený. Prostě ta zdravá motivace, to zdravý sebevědomí, vědomí sebe sama, že to dosáhneš, je daleko víc, než motivace zvenčí od někoho. Přesně tak. Mať to rozhodnutie, že idem do toho a chcem to, mať tú príležitosť, no a potom čím? Bez toho potom nie, že od začiatku do toho. Mám tu akurát pripomenú o realitnej maklérky mojou kolegynkou. Súhlasím s Martinom v tom, že tímová práca je veľmi dôležitá. Mikášová Lucia, aj preto som ťa oslovila a chcem byť súčasťou Pro Home. Mně to teď
Omlouvám se, a teď poslední půl minutu mě to nějak vypadlo, že jsem úplně rozuměl, jestli to můžeš zopakovat ještě jednou. Já jsem akorát čítala tu připomínku alebo ten komentár realitné maklérky pro Home, naší společnosti, nevím, či to si počul. Jo, na to jo. Hovorila tam o týmovej práci a že je rada, že je vlastně súčasťou pro Home, naši společnosti slovila. A v podstatě jsem hovorila, že to už mám povedať, že či máš nějakou otázku na mě ještě, na záver. Hele, mám, mě něco napadlo. Víš, co je dobrý pro tu motivaci, aby člověk neodbočil, aby uspěl, aby dosáhnul toho, co chce, nebo co by chtěl, tak je dobrý dát nějaký veřejný závazek. A napadlo mě, že když máme tady to živý vysílání, že by bylo fajn jako každý říct, jako, hele, kde chceme být za rok, nebo jako, čeho chceme dosáhnout. Protože to vyslovíme veřejně a tím pádem od toho nebude moc uhnout a budeme podvědomně vědět, že hele, ale my jsme to tenkrát slíbili sami sobě a i na veřejnosti a dívali se na to lidi a můžeme si pak třeba za rok zavolat 17. července 2021 a říct si, jestli jsme toho dosáhli. Tak kde bys ty jako makléřka chtěla být za rok? No, tím, že já robím... Kdo bys chtěla dosáhnout? Tím, že to robím krátko, v podstatě necelý rok, tak pre mňa o rok by bol veľmi akože dobrý úspech, keby som už v podstate fungovala len na referenciách, to znamená, oslovovali by ma klienti a sama by som mala priestor vybrať si, ktoré nehnuteľnosti sa venovať budem, ktoré treba znie a jednoducho dostať sa do štádia, kedy klienti už vyhľadávajú mňa. To je môj taký prvý cieľ do toho roka. Tak by som povedala. Keďže som na... Hej, a ešte začať točiť videoprezentácie, to je jasné. K tomu robiť rozhovory, no stále pracovať na tej svojej značke, na tom zviditeľňovaní, no a ďalšie ciele prídu neskôr, ako investovanie a tak ďalej. Ale bavíme sa o roku. Tak asi tak z mojej strany. A čo ty? To je hezký. Co já? Teď jsem si naběhl, co já jsem čekal, že to otočíš. No, u mě je to takový, já nevím, jako já tu práci dělám už dlouho, já už jako ty jako pracovní, jako vlastní realitní cíle už jako nějak nemám, protože těch obchodů je docela dost a spíš jako mnohdy nestíhám, jo, takže klienti čekají na mou odpověď a pak ta služba začíná pokulhávat, takže ačkoliv sice teďka jako v Keller Williams tvoříme tým, tak já bych chtěl jako vlastní tým. Já mám vždycky problém, že si někoho vychovám, naučím ho tu práci dělat a mu se pak tak daří, že je samostatný, že už mi zase jako nepomáhá. Jo? Takže to byl můj případ jako kolega Ondra, pak to byl Renda, který taky jako výborný realitní makléř, který už jde sám na sebe, takže já se vždycky založím nějaký menší tým, ty lidi mě s tím pomáhají, já jsem s tím OK, dávám jim obchody. A oni to pak dělají sami na sebe, už nestíhají. Takže asi je to u mě vytvořit jako nějaký sám sobě stabilní tým, asistentky, pár nějakých jako makléřů, kterým budu schopen předávat obchody, ale je potřeba vytvořit kvalitní makléře, abych se jim nebál dát i třeba jako investiční nemovitosti nebo jako nemovitosti, které nejsou úplně jednoduchý. Takže stabilizovat ten jako vnitřní tým Martina Tesárka, aby byl soběstačný a aby to nebylo závislý jenom na mě. Protože doteď, pokud tam Martin u většiny věcí není, tak to úplně nefunguje, protože lidi chtějí mě. Takže naučit lidi, aby jako oslovili mě, ale zároveň věděli, že Martin nebude u všeho. Jo, to pak dokážu to podnikání jako nabustovat a samozřejmě i finančně, když nebudu muset u všeho být. Takže to za mě a doufám, že se nám to podaří za rok. Tak budeme pracovat na tom a o rok, verím, že už je skôr, ale o rok si to potvrdíme, dobré? Nejpozději za rok dám ještě vysílání a zhodnotíme naše výsledky. Dobré. Martin, já ti velmi pěkně děkuji za tento rozhovor. Pro mě veľa znamenal. Trošku nám sice rušil signál. Nemám tu asi přímo dobrý internet, konkrétně v této kancelárii. A verím, že na budúce to bude lepší. A doufám teda, že ještě rozhovor príjmeš. A teda pozvání k rozhovoru ještě príjmeš. Odo mňa niekedy. Ja ti prajem pekný deň ešte dnes, veľa úspechov a verím, že bude ešte viac tých takých kurzov, videí a tak ďalej, čo budem môcť sledovať.
lebo sa mi tvoja práca páči, to som ti už povedala na začiatku. Takže ďakujem. Já taky děkuju. Bylo to pro mě příjemné zpestření, protože celou dobu přemýšlím o tom, jestli jsem už dělal rozhovor, kdy v pozici toho, kdo se ptá, byla žena. A já myslím, že ne. Že to je takový jako ten online v těch realitách jsou většinou chlapy. Takže pro mě to bylo velice příjemné a děkuju za tuhle tu zkušenost a děkuju za fajn otázky a věřím, že to tobě nebo makléřům nebo těm divákům, který se dívají, že jim to nějak pomohlo a nebylo to ztracených 45 minut jejich života. Dobré, děkujeme vám pěkně všem, kteří se na nás dívali a prajem pěkný den a příjemný víkend. Ahoj, vám taky. Ahoj. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře. A nezapomeňte odebírat můj kanál.